Začíná tradiční páteční magazín u nás v kraji. Vítejte u jeho sledování. Pojďte se podívat, jaké reportáže tentokrát uvidíte. U českobudějovických vrbenských rybníků uhynuly desítky racků. Potvrdil se u nich výskyt ptačí chřipky. Na Novohradsku se množí útoky vlků. Jejich řádění naposledy odnesla březí kráva. A písecká nemocnice se připojila ke Světovému dni zdraví. Připravila akci pro středoškoláky. U vrbenských rybníků v Českých Budějovicích uhynuly desítky racků. Potvrdil se u nich výskyt ptačí chřipky. Jde tak už o čtvrtý případ této nákazy v České republice. Masivní úhyn racků způsobený ptačí chřipkou zaznamenali veterináři v uplynulých dnech i na Kroměřížsku, Hodonínsku a Kladensku. Ve středu odpoledne nahlásil Jihočeský ornitologický klub úhyn většího množství racků v přírodní rezervaci Vrbenské rybníky v Českých Budějovicích. Inspektoři veterinární správy tak vyrazili na místo, kde našli desítky mrtvých ptáků. Odebrali jsme vzorky, poslali jsme je na vyšetření do Státního veterinárního ústavu v Jihlavě a v průběhu Velikonoc byla potvrzená H5 onemocnění ptačí chřipkou. Teď čekáme na konfirmaci ve Státním veterinárním ústavu v Praze. Jde o specifický virus, který postihuje racky nejen u nás, ale i v celé Evropě. Jen v České republice zaznamenali veterináři toto onemocnění už na 4 místech. Z toho poslední jsou právě České Budějovice. My teď organizujeme zásilku dopisů, který posíláme na jednotlivé obce. Je tady 52 obcí kolem Českých Budějovic. Informovali jsme krajský úřad, magistrát města České Budějovice a požadujeme od toho správce těch rybníků, což jsou lesy a rybníky města Českých Budějovic, aby teda odstranili všechny uhynulé ptáky v lokalitě vrbenských rybníků. Hned ve čtvrtek obvolali veterináři chovatele drůbeže v okolí 10 kilometrů, kam spadá i zóna Hluboké, aby se zabezpečili své chovy a zabránili tak šíření tohoto onemocnění. Pravděpodobně ta nákaza bude i u kachen, které jsou na rybnících tam, ale ty zřejmě mají proti tomuto viru už nějakou imunitu. Nejhorší je na tom, že přenáší tento virus trusem. Ptačí chřipka může být přenosná i na člověka. Pokud se vydáte do okolí vrbenských rybníků, v žádném případě nesahejte na uhynulé racky a těmto místům se raději vyhýbejte. Ta pravděpodobnost přenosu na botách, pokud vyšlápnou trus od kachen, je možná i do vlastního chovu, takže to nebezpečí tady hrozí. Takže pokud teda půjdou na procházku kolem rybníků, pak si pořádně očistit, zdezinfikovat boty. V úterý vyrazili veterináři k dalšímu nahlášenému úhynu ptáka. Tentokrát šlo o labuť v Plané nad Lužnicí na Táborsku. I v tomto případě jde pravděpodobně o ptačí chřipku. Lucie Mašková, Jihočeská televize. Na Novohradsku se množí útoky vlků. Řádění jednotlivců i smečky naposledy odnesla březí kráva na farmě nedaleko Malont zhruba před 14 dny. Teď se řeší, co dál. Chovatelé apelují na zavedení kontrolovaných odstřelů. Upozorňujeme, že následující záběry nejsou vhodné pro děti a slabší povahy. Není to tak dávno, co se na Šumavu vrátil vlk, který sem bezesporu historicky patří. Během pár let ale počet kusů této šelmy skokově narostl, rajon brzy přestal stačit a hladoví vlci se začali roztahovat i do jiných regionů. Kateřina Něničková je chovatelka hospodářských zvířat nedaleko Malont na Českokrumlovsku. Ještě nedávno měla na farmě ovce, dokud si pro ně nezačali chodit nezvaní čtyřnozí návštěvníci. Tak my jsme měli 2 stáda, nejdřív jsme měli stádo safolků, těch bylo dohromady asi 70 kusů. Ty jsme měli léta, než vlastně se ty vlci vrátili, pak během 2-3 let ten chov vlastně byl zlikvidovaný. A pak jsme měli stádo kamerunských ovcí, který jsme začali si tady jako od malinka, takže těch bylo asi 34. 35 těch kusů a o ty jsme vlastně přišli během roka. Ze začátku ani samotnou chovatelku nenapadlo, že by mohlo jít o útoky vlků. Další události, povaha zranění u rozsápaných ovcí a hlavně záběry s fotopastí, ale výskyt smečky potvrdili. Chovatelce tak zbývá stádo krav, na které si vlk většinou netroufne. V tomto případě to ale neplatí. Momentální poslední útok je 14 dnů starý, kdy bohužel přišla o život i kráva, která se telila, protože z té krávy to tele vytáhli ho takým stylem, že prostě ta kráva vykrvácela.
a vlastně uhnali i dospělou krávu, která tam byla s ní, tak bylo znatelné, že prostě ta kráva byla honěná do kolečka a že nejspíš ji trefilo. Problémy s vlky hlásí i další regiony v Česku. Chovatelé tvrdí, že od útoku vlky neodradí nic. Hravě přeskočí i dvoumetrové oplocení a pořízení pasteveckého psa není vůbec jednoduché z hlediska výchovy, a to zvlášť v turistických oblastech. Vysoký výskyt vlků na Novohradsku potvrzují i místní myslivci. Vlk se v této oblasti vyskytuje již minimálně 3 roky, ale ojedinělé záznamy byly i předtím. A v současné době máme na základě stop při sněhu a snímku sotopasti, že se tam vyskytují 3 vlci. Kontrolovaný odstřel vlků je u nás zakázaný. Byla by tak potřeba změna legislativy nebo výjimka ze zákona. Chovatelka se tak obrátila i na Jihočeský kraj, jestli by se situací nemohl nějak pomoci. Je potřeba, aby vznikla jednotná metodika Ministerstva životního prostředí, v jakém počtu kusů vlastně ty smečky se kde mohou pohybovat. Aby jsme docílili právě toho stavu, že budou v Národním parku v pořádku, ale nebudou ohrožovat prostě chovy a zejména potom i chovatele u lidských sídel. Chovatelé zdůrazňují, že v žádném případě nechtějí vymýcení vlků, jde pouze o jejich regulaci. Téma je to ale velmi třaskavé a společnost rozděluje na 2 téměř nesmiřitelné tábory. Já chápu to, že člověk, který to nezažívá, takže pro něj a slyší z televize jenom hurá, vlk se vrátil, že pro něj to zní vlastně hezky, že se nám uzdravuje ta příroda. Já jim tohle to nevyvracím, ale byla bych ráda, kdyby oni respektovali náš názor a zkusili pochopit nás, když my v tom žijeme, jaký to asi je. Písecká nemocnice se připojila ke Světovému dni zdraví. Pro středoškoláky připravila několik zajímavých stanovišť. Mohli si například nechat změřit krevní tlak nebo podíl svalové hmoty v těle. Výživové poradenství, psychologie nebo fyzioterapie. Den zdraví v Písecké nemocnici lékaři tentokrát připravili pro střední školy. Připravili jsme si pro ně několik stanovišť, jednak měření krevního tlaku, ukázka cvičení na zdravé vlastně držení těla, zejména zaměřené na záda, potom měření obsahu tuku v těle a svalové hmoty, prevenci civilizačních chorob, to znamená hlavně zaměřeno na zdravou stravu, dostatek pohybu a vysokou hladinu cholesterolu. Zajímavá stanoviště v Písecké nemocnici navštívili žáci střední zdravotnické školy a gymnázia Písek a velmi si akci chválili. Už jsme byli tady na fyzioterapii, takže jsme zjistili, že bychom měli sportovat víc jako populace. A jaké sporty jsou vhodné a jaké ne, a tady právě proběhlo právě měření, takže jsme rádi, že taky něco o sobě víme víc. Celkově nám tady pan záchranář povídal o resuscitaci a jak to celý probíhá a co máme dělat a celkově jak se snažit co nejlépe ho zachránit. Nemocnice je jediným zařízením akutního typu, léčebným teda v regionu. A myslím si, že spolupráce se školstvím je důležitá právě pro tu osvětu a považujeme to za součást výchovy nejenom ke zdraví, ale součást povědomí těch lidí právě o těch chorobách a rizicích. Na zdravý životní styl není nikdy pozdě a informovanost je základ. Můj úkol je teď tak nějak informovat lidi, kteří mají ještě šanci hodně pohnout se svým životním stylem a s tím, co vlastně jim to přinese do budoucna, tak je trošku jako informovat o tom, jak by to mělo správně vypadat, protože většina jich přijde a řekne, že by měli žít zdravě, ale jakoby co to obnáší žít zdravě, to už je trošku horší. Důležité je především se nevzdávat a vydržet například u oblíbeného sportu nebo nastavené životosprávy. Dalším stanovištěm je potom ukázka kardiopulmonální resuscitace a na závěr spirituální péče, to znamená duševní hygiena a péče o duši. Světový den zdraví se slaví u příležitosti založení Světové zdravotnické organizace, která funguje už 75 let. Krajský magazín je u konce. Další díl vám přineseme zase za týden. Přeji vám krásný víkend.